Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Warhammer 2 a z našeho let's play za Skaveny. Rohatá krysa nám nepřeje. Jsme pozadu s rituály. Ušáci teda jsou hodina před, ještěrky je následujou a emo ušáci jsou v závěsu. No, my potřebujeme doplnit stavy u Kvíka. A s tebou bychom mohli ale se rychle posunout do zlatý. Ty, to vůbec by nebyl špatný nápad, ať jsi trošku napřed. Tak, tady doléčíš. Morlock z klanu tvůrců by mohl zaútočit teda na to hadí pobřeží, tady s tím jsme uzavřeli mír, což je fajn. A už jsme tak ve válce jenom se šesti frakcemi. Fuck. Dobře. Jo. No. Musíme se tady zbavit téhle ještěrky. Zabrat zpátky světlo u svitu. Protože to nám vlastně sebralo provincii celou. Nebo roztříštilo ten celek té provincie a sebrala nám to dvě jídla, které jsme tam generovali. On teďka zautočí asi na Tor Surpindar. To si myslím. A pak to možná bude chtít teda spustit ten rituál a zaměřit se na ty elfy, no, to je všechno hezký. Tady, já nevím, já bych to stavěl, asi to postavíme, 7000, ty kráso, to je drahý, kapacita potravin, růst. Bude tam posádka jako, víte co. A já si to teďka ale moc nemůžu dovolit. Kvůli tomu verbování těch jednotek. Surpindaru máme co? Surpindaru máme, nemáme noční běžce. Máme něco. Potřebuji Kvíkovi naverbovat něco novýho. Necháme to zatím bejt. Tak, odkliknu to, uvidíme co elfové ještěrky. Jo, on mi obléhá sídlo, což je na jednu stranu dobrý, a na druhou stranu ne. The enemy have encircled your city, my lord. Send a foot. Dobře, spojenci vytáhli proti sídlu, konečně útočej. To je paráda. Tak, Kvíku. My potřebujeme my se potřebujeme rychle přesunout. Tak. Přesuneme se i s Trinem. Příští kolo, zaútočit na světlou svitu. By nebyl špatný. Teotikua, co v Teotikuje? Něco postavit. Mně se líbí tohle z toho, protože na téhle straně pobřeží taky potřebuju verbování zlobrů. Nebo spíš lidožroubů. Takže takto, to dáme být. Tak, odklikneme to, uvidíme, jestli na nás bude útočit hned. Já si myslím, že úplně hned na nás útočit nebude. Já teďka si říkám, na ty rituály musíte nazbírat určitý počet chaotitů. On na ně nezautočil. To je vůl klan tvůrců, zrádce z věci Skavenů. The enemy threaten your city, here, my lord. Musíš mi to říkat každý kolo? Zrádce. Hmm.
No, on má nastavený cíl útoku, ale on se stahuje. To je tak jako... To nevíš úplně. To byl dobrý. Počkej, tady bouřka nějaká. Wow. A dobrý. Jo, sbíráme chaotit zároveň. Zároveň vlastně jakoby... jo, já jsem se bál, že jakoby... Nebudeme sbírat, dokud se to neprovede ten rituál, ale my ho sbíráme dál, takže to je super. Mimochodem teda, vzhledem k tomu, že máme nový zlobry, neboli lidožrouty, tak využijeme pojmenování přežvíkači elfáků. Jsou jedni zlobři. A elfožrouti. A ještě jich tady dost zbývá. Takže elfožrouti. Dobře, elfožrouti. V jednom kole to nezvládneme tam zaútočit. Přesuneme se už teď, nebo počkáme na kvíka? Přesuneme se už teď. Kvíku, kvíku, kvíku. Siri pochodový. A rychle pochoduj. Co je ta bouřka? Zvířený záliv. Hurikán. Toto námořní oblast je bouře. Každá flotila, která tudy bude proplouvat, utrpí přirozené ztráty. Nebo ztráty z přirozených příčin. OK, to je dobrý, hele, to se mi líbí. To je šikovný. To je fajn tohle z toho. Tyhle z ty že události, které se dějou. A se možná do Teltiku měl dát to posádku. To asi zruším, hleďte se. Že já nebudu zabírat moc dalších těch... Jasně, rušíme to. Stavíme posádku. Já nebudu moc zabírat další území. Ono máte... Když si vezmeme z hlediska potravin, tak... ta provincie většinou má tři sídla. A ten příkaz provincii vám dává dvě potraviny, takže jste každopádně jedna v mínusu. A že kdybychom zabrali hadí pobřeží, tak máte tři sídla. Jo, my teďka zabereme teda světlo úsvitu. To nám přidá vlastně jakoby minus jedna jídlo. Jo, takže budeme minus tři. Ale díky tomu, že tam uděláme ten příkaz, tak budeme minus pak jedna ve výsledku. Když bychom zabrali Sotekovy jeskyně, tak to bude zase minus dva, ale pak dáme příkaz a budeme teda na nule. Když vezmeme tohle celý, tuhle provincii, tak tam jsou tři sídla, takže budeme minus tři, zadáme příkaz a budeme minus jedna. Jaký... A teďka navíc, že jo, když vám to seberou, jedno to sídlo, tak dobře, budete na nule, ale přijdete o příkaz a nemusíte minus dva zase, takže jaký... Musíte furt tak nějak jako asi útočit s těma skavenama, abyste zajistili příjem žrádla. Protože jakmile se rozšíříte moc rychle a jako hodně, tak to úplně není dobrý. Je úspěch, dobře. Jsem to věděl, tyva, že on tam, já jsem to měl postavit, teď by trvalo kolo, ono bychom to stejně nestihli. A! Chrání nás. Klan tvůrců je pro věc skavenů. Konfederace, je úspěch, připraven k výkonu, tyhle ten... Hele, já se vsadím, že mi teďka... Já na to kašlu, já už s ním nebudu dělat žádný akce, tyhle, jdeme rychle ke Kvíkovi. co tady máme za posádku? My máme v otvoru hubených teda slušnou posádku, má cenu... Ty bláho, my se tam nedostaneme.
Jo, my jsme úplně ty vláho. Ah, oh, fucking hell. Tak, pojď. Příští kolo zautočíme. Příští kolo zautočíme a my každopádně zautočíme na světlo úsvitu tohle kolo. Ještěrky, pomalé, hloupé, ano, automatika. Obsadit, vykrást naše sídlo, ano. Provincie naše. Dobře. A tohle chci postavit, ale teďka na to úplně asi nemáme prašulky. Spoustu věcí chci postavit, ale úplně si říkám, že se mi do toho nechce vrážet teďka prachy. S tím, že musíme se zbavit prvé téhle armády a nějak se zase ustálit. Prosím pěkně, mohl by si zabít tohle šmejda? Děkuji ti. Technologii vyvineme, jakou pravděpodobnost úspěchu přepadení, náklady na udržování pro skavenské otroky, 20%, kolik to může být, většinou to udržování nějakých 20 zlaťáků plácnů, to je 2 zlaťáky, takže 20% jsou 4 zlaťáky. 4 zlaťáky na regiment ušetříme, máme jich teda asi 15, to máte 60. 60 zlaťáků. Tyjo, to se vyplatí. Ach jo. Dáme tohle teďka. Ale jo, tak jako ve výsledku si to samozřejmě vyplatí, ale... Tenhle obřad já nevím, nějak mě to úplně... Schopnost armády, kámen, klanu, mors, všechna vojska, co to je? Průrazné zranění. Možná před bitvou. Že by. 1300. Provedeme obřad. Ještě jsem ho neprovedl nikdy, jak ho provedeme. Dá nám to tu vlastnost průrazné zranění. Jo, tady máme ten, budeme generovat potraviny. Asi jo, veřejný pořádek je tam příšerný, ale my jsme v plusu, takže to nemusíme vůbec řešit. Stavit nic nebudeme, rituál zatím taky ne, a odklikneme kolo. Se obávám, že se stáhne. Co bylo tohle to jako? Co to jako bylo? Zautoč. Jo, teďka chtějí mírovou smlouvu. Teďka chtějí mírovou smlouvu! Shit. Fuck. Tohle jsme ještě nikdy nebojovali, tak si to zkusíme zabojovat, tu obranu. Musí se nějak aktivovat, ne dobrý, warpová bomba je hrozný teda. tohle dávat nemůžeme, to by nás stálo moc, šestě, myslím, že akorát na takovou bitvu nějakou. Jdeme na to no, zkusíme to vybojovat, respektive zkusíme udělat co největší ztráty nějakým. Co on má? On má ještěrky, skinky má hlavně teda, pak tady má požehnaní skinčtí chameleoni, to vůbec nevím, co to je. A požehnaní kroxy goři. Co jsou požehnaní? To je něco jako proslulá jednotka? To je něco jako proslulá jednotka asi. Možná něco v tom stylu a ražení. Myslím, že tady na té bitvě se úplně krásně ukáže, že skaveni nejsou zrovna ideální pro obranu. 19 je pěkný, zahájíme rozmisťování. Jak jsou rozmístěni? 4 věže stihli udělat. Stihli udělat beranidlo? Já myslím, že ne. Ne. Dobře. No, tady jsou ještěří válečníci se štíty. Co oni mají? Štít, smysly dravce a zvířecí instinkty. Úžasný. Co proti ní můžeme nasadit?
pravděpodobně proti ním nasadíme normální pěchotu. Hradby Skavenů zdají se být i takové improvizované. Dobré, to bude bolet asi. To nás bude asi bolet. A my obsadíme tyhle ty dvě. Tak. Škoda, že nevidím ten rozsah. I. Tak. Vzdáme semhle. Mešní štíty, mešní štíty. Mihotaví běžci jsou dobrý k čemu? Přesunuté postavení. Obrana proti čelnímu útoku velkých. Wow. Ale teda to jsou tyhle cíličky, kde mám tady. Síťová past. Co je síťová past? Vrací útok na krátkou vzdálenost slouží ke spolu. To je jako hezký, ale úplně si myslím, že to je... Hlejte se, my... jak to tady máme? Vy budete muset být tady. Kde máme katapult? Jaký máš dostřel, blbej? Na koho zautočíme jako první s katapultem? Na tyhle šmejdy? Nebo na tyhle šmejdy. Chci mít dostřel hnedka od začátku, oni se sice pohnou a než ty naši nabijou, tak budou v dostřelu, ale... Dobře, tak necháme to takhle bej, to bude ideální. Vy byste mohli být tady. Vy byste mohli být tady. Vy byste mohli být tady, trošku to ostřelovat třeba. Tak. Tady evidentně nikdo není, tak uvidíme. Vás necháme zde. A... budou moc střílet tam? To uvidíme. The enemy advanced towards the city, Commander. Do all you can to stop them breaching the walls. Nestřílejte na ty věže, to je zbytečný. Střílejte na ty jejich elitní jednotky. Katapulty, palte. Jsem zvědavej, to chci vidět, co tam dělají. Dělejte, nabíte to! Woo! Wow. Dobře. Další dávku sem. Palte, ano, palte! Prásk. A ještě jedna. Sem. Ty jsi přestřelil! Budeš stažen z kůže! Můžu střílet? Nevím, uvidíme. Vy se přesuňte, vy zautočte. Tak. Vy zautočte, vypalte.
se snaží dostat nahoru. Dobře. Dobře. Útočte na ně. Jak lezou ty ještěrky. Ty vole, to je super. Oho. Útočte na ně. Tak. Katapulty. Palte na tyhle. Kam se přesouvají, pro boha? Proč se takhle debilně přesouvají? Zpět, blbci! Palte na ně. Tady se mi to nechce úplně líbit. Zkusíme takhle. Jste nahoru. Co je tohle z toho? Tak. Palte, palte, palte. Potřebujeme ještě další hlubinou hrozbu sem. Palte na ně. Supře, útok, Kristi! Přepněte na útok zblízka. Kristi tady zdrhaj, přepněte na útok zblízka. Dobře, dobře, dobře. My jsme zapomněli ještě na tohle, sakryš. Olala. Tak, útok. Pál, přestřelujete, blbci. Přestřelujete. Ale vy si přepněte na blízko a zapte toho hrdinu jejich. Tak, super, super, super. Tady se vrhači docela vyznamenali. Tady je to trošku... pál, pál, pál. Nice, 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 nice. Máme trošku díru. Výborně, Skaveni, výborně, výborně, jejich hrdina bude zničen! Zabit! Kde máme naše... Nezdrhejte, nezdrhejte! Bojujte, bojujte! Vítězství je na dosah, sláva rohaté Krise! Kam dáme ještě útok? Sem. Kabum! Překvapení! Vá! Nezdrajte, nezdrajte, útočte, útočte. A na blízko, na blízko. Tak. Tam trošku zdrhají ty jednotky. Počkej, nemáme tady nějakou jednotku? Jo. Prázdno. Pojďte, pojďte, musíme se trošku tady... hezky sformovat. Tak. Sroďte se! Tak.
Tak zapněte, zapněte hezky toho střelbu. Jestli máte ještě nějakou munici. Máte munici? Už nemáte munici. Tak to máte smůlu. Nech vypadni, dětku, nepleť se mi sem teďka, sakra. Hrozný. Pojďte, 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 pojďte. Jdeme, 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 musíme. Zpět. No, vypadá to, že to prohrajeme. Určitě, což teda jako mimochodem bylo docela jasný, že to prohrajeme. Ještě máme hlubinnou hrozbu. Kam dáme hlubinnou hrozbu? Překvapení. Zapte všechno, co se dá. Přepněte všichni na blízko už. Pojďte, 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 zbytky, hezky. Oh, shit. Všichni do středu. Tady se... Dobře, hezky, hezky jste to zvládli, hoši. Uták! Šrik, šrik. Já, oni útočejí na dálku, i když nemají daný útok na dálku, i když mají daný útok na blízkost, to je dobrý. Máme poslední klanový krysy, poslední hlubinou z houbu. Vyvoláme tady, abychom je na chvilku ještě zastavili tyhle sty. Přímo na ně. Tak. Zautočte! Gutrunners, oni říkají Gutrunners. Tak to je špatně přeložený, ale potom. Pauza. Gutrunners jsou okapoví běžci. Tihle při označení jednotky říkají Gutrunners, což znamená okapoví běžci. Český je to přeložený jako myhotaví běžci. Takže pokud neexistuje nějaká jednotka myhotaví běžci, tak tohle jsou okapoví běžci z knih. V tom případě. To je Chunk Squeakova jednotka. Olensto. Takže zřejmě s největší pravděpodobností opět laps českého překladu téhle hry. Nedokáže prostě zjednotit to názvosloví, který tady existuje. Úžasný. Bomba, tyhle. Kde máme toho našeho hrdinu? Kde je ta naše jednotka tady? Tam mají skoro celý regiment. To není dobrý, to není dobrý. Tak, zkuste je zadržet. Wow, shit, my tady máme ještě jednotku. Tady máme... Pojďte, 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 hoši. Pojďte, nezdávejte to ještě. Pojď. Za tohohle šmejda má jenom 439 HPček. Dělej, pojď ho zabít. Pojď, pojď, pojď. Pojď se probojovat. Okapoví běžci, ochraňte se někoho, jak se jmenuje. Zautočte na něj. Kolik má? 202. Zapte ho! Zastavte tyhle sty!
Kladový krysy, postavte se statečně jim. Já mě zastavili. Kapoví běžci. Ho, tady nám jdou. Dělejte, zapte ho. Začínáš prohrávat. Prohrávám už poslední ty. Ne, nezabijte ho, ještě ne. My ho můžeme zabít toho šmejda. Dělejte, běžte na blízko, sakra. 12! Je mrtev! Fuck! To bylo těsný. Ukončit bitvu. To bylo hodně těsný. To byla dobrá bitva. Nám zbylo nám v podstatě stejný množství jednotek. 303, 302. Hezký, se mi líbilo. Porážka statečná. Katapult zničil, nebo zabil 84 ještěrek. To je krásný. Jsem ani nepředpokládal, že jich byl tolik. On to zabere, ten šmejt. Co ty? Co děláš? Zautoč na něj, sakra. Přeji nezautočíš. Tenhle rituál je dokončen. Jasně. Co dělal? Poškodil hradby. Ukradl technologie. Dobře. Tam by neměl mít žádnou posádku, ne? No proto. Tak. Bude velice rychlé a svižné. Pomsta dokonána. 8 jídla, hezké. Jsem potřeboval. Obsadíme. Výborně, nepřítel zabit v bitvě, ano. Ano, provincie je naše, ano, výborně. Tak, Zlatlane, kamaráde můj, tady, blízký, nechtěl by si uzavřít mír teďka, náhodou? Já bych docela rád, díky. Měl jsem asi požadovat nějaký prachy po nich, ale... A je fakt. Ale což? Už. Zkusíme teda tohle z toho. OK, situace poté je zjevně. Je zjevné, co se tu stalo. Došlo tu k soubojí dvou lodí, které se vzájemně zničily a jejich posádky v žáru bitvy a nenávisti utonuly. Ty ale můžeš jejich ztrátu obrátit ve svůj prospěch. Potopené lodě se o sebe opírají, i když to není zrovna nejstabilnější poloha, čas se krátí, kořist je třeba najít co nejrychleji. Úlovek v podobě pravého stříbra, utopená tlevisko se bude přitažím počítat lépe. I stříbro. Těžké železo. Prodaz... Nice. Super. Dobré to je tedy. Počkej, tak. Postavení plná rychlost. Jeď zpátky. Super. Tak, jsme zpátky. Ve hře. Tak. Tady jsme taky zpátky ve hře. A tady jsme taky zpátky ve hře. Jedno místo necháme volný pro koumáka. Tak. A... jo. Kvík. Co máš kvíku? Co potřebuješ kvíku? Co ode mě vůbec chceš kvíku, jako? Dáme ti tohle teďka. Budeš verbuješ ty. Ty, zlobry. Sestovalý ho ještě nemá, jo? Ty bláho. Tak jo. A tady můžeme si něco otvořit, musíme zpátky vyupgradeovat tyhle z ty sídla, to je jasný. A zahájíme rituál. Ani jsem si nevšiml, který ty města jsou. Okay. Jo, dobře. Tak jo.
For while the vortex is weakened, the forces of chaos will slip into this world. Ready your defenses, for oh, they shit. Will doubtless be drawn to the ritual's power. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Takže tady jsou někde síly chaosu. Dobře, Juatek. Má jakou s takou z obranu. Já Srika pošlu do zlatý chrámové uličky. Já předpokládám, že tam budou útočit... Ona má dobrou obranu, ta ulička, ale předpokládám, že tam budou útočit elfové, ušáci, a on má otroky většinou, takže to aspoň početně doplní ty kvalitnější jednotky tamhle. Kvíka necháme, možná to uděláme tak, že Trina přesuneme do Tor Surpindaru, nebo spíš do otvoru hubených, aby byl na blízku a Kvíka přesuneme do Juateku brzy. No, každopádně, to všechno bude ale až v dalších epizodách, takže já vám teďka děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Skaveny a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!